Hop. Tak, začínáme před každým cvičením, začneme panákama, dáme jich 30, dělejte je hodně dynamicky, ruce se musí potkat na hlavou. Dole nohy klepnou, pojďme, stačí, děkuju. Tak, leže na břichu, hrudník od země, podáváme si ze předu dozadu, předvěd, nespěchej na to, klidně zpomal ještě. Tak, hezky, teď to bylo ono, takhle hezky budu cítit, to je ono, furt hrudník od země, tak, děkuju. Tak, začínáme. Balancí, to znamená zvedneme nohu, vykopneme a co nejdelší krok dopředu, tak. Ruce drží balanc, přítah, pojď nahoru, vykopnout, tak, dozadu, ještě jednou, vykopnu, výborně, děkuju. Tak, ještě jednou, z boku, noha nahoru, koleno nahoru, co nejdelší krok. Trošku si tam pohov vepředu, hop, malinko výdrž, tak a nazpátek, tak, ještě jednou, hop, dopředu, výdrž, tak, pojď, ještě jednou, děkuju. Tak, střecha a děláme tlaky ramen, tam je důležitý ta hlava, aby koukala mezi nohy, a nesmí nám ramena ujíždět dopředu. Pojď ještě jeden. Děkuju. Široký stoj rozkročný. A pěkně jdou těžiště nízko. Vůbec se nezvedáme. Zkusíme se vůbec nezvedat. Co nejvíce zvedat. Zadek je furt dole. Lukino, výborně. Výborný rozsah. Tak, už se držej balanc. Rovný záda, dívám se před sebe. Děkuji. Tak můžem. Tak se loket ke koleni. A hezky dynamicky. Pum. To je ono. Hrudník musí od země. Tohle si můžu malinko zregenerovat a nahoru. Pim. Dobře, děkuju. Tak, odrazy do strany, hezky zastabilizuj, to je ono, hop, zastabilizuj, hop, stabilizace, to je ono, drž, hop, zastabilizuj, výborně, pojď ještě, tak ano, krásná letová fáze, ruce drží balanc. Pevně kotník zkusím, tak to je ono, děkuju. Tak, cvik na břicho, budeme psát číslice od jedničky až do desítky, je to taková výzva malá. Ten, kdo se vás pozoruje, tak by měl vidět, co tam píšete za číslice. Možná by bylo dobrý si to předříkávat. Tak, to je kolik? 6, ano. Takže 7. Tak, teď je výzva 8. Děkuju. Tak, můžem. Hele, naposled, až máme všechno odcvičený, tak jako takovou výzvu, takový bonusek. Přeskokem, Dane. Neles tam, přeskokem. Tak angličáky, mě se chce říct do mrtva. Já si myslím, že bude stačit dobrých 20 angličáků. S přeskokem, Dané. Tak ano. S přeskokem. Tak,
Cvik číslo 1, plank leže, jdeme z toho cvičení, co jsme dělali, akorát nevím, na loktech a budeme ve sporu. Zastabilizujeme. Pravá ruka, levá noha nahoru. A držíme. Takže teď vám ukážu cvik 2 a 3. Vlastně cvik je stejný, akorát ho děláme na pravém boku, na levém boku. Já vám ukážu provedení na levém boku, protože na pravém mám nějaký špatný rameno, tam mi to nejde, asi mě čeká operace. Takže na levém boku, jo, zastabilizujeme se podporu. Srovnáme se. A ruka, noha. Důležitý, aby jsme drželi linii. Tak, čtvrtý cvik. Začneme ve čtyřech, zase to navazuje na to cvičení, jak jsme vlastně lezli po čtyřech, tak teď to uděláme staticky. Akorát přidáme zvednutí pravý levý nohy. No, to znamená, zrovím o pozici, rovní záma, balancuju, do ruku a nohu na zem. Držím. Tak ještě obecní instrukce k těm stabilizačním cvičením. Ano. Cvičte pokud možno ty polohy přesně, nekruťte se. V momentě, kdy se třeba rozklepete, nevadí, zkuste ten cvik udržet opravdu 30 vteřin. Důležitý je u toho nezadržovat dech, dýchám pokud možno plynule hezky. A když dokončíte ten cvik, v klidu přejděte do druhého cviku, nemusíte tam dělat nějaké dlouhé pauzy a začnete druhé cvičení. Když uděláte jednu sérii, to znamená všechny 4 cviky, tak si dejte minutu pauzu a začnete s druhou sérií. U toho prvního cvičení, kdy vlastně zvedám pravou ruku levou nohu, tak u druhé série si ty strany prohoďte. Jo? Máte to v popisu, takže jenom, abyste na to nezapomněli. To je za mě všechno. Jinak ještě samozřejmě ty stabilizační cvičení klidně si dejte i v době volna. Je to krátká věc, je to na 10-12 minut a uvidíte, že se budete zlepšovat. Tak držím vám palce a pevnou vůli.